že teďko chci vidět od vás a ten míč mezi váma lítá. Jasný? Teďko jak budeme hrát. Odpočíňte, napijte se a jedeme znova. Pojď ho. Rozejmejte si to mezi sebou, no. Když si přehrajte tří a hažte si to mezi sebou, prohažte si to. Ale nemůžete to házet přes tři hráče, jo. Hažte to, hažte to. Hlavně jde na dálku. Snažte se naběhnout, hodněte, jo, takhle. Mladí hokejisté z Tábora a Soběslavy se sjeli na více sportovní turnaj do Veselí nad Lužnicí. A přestože se hokej tentokrát nehrál, dětská radost z pohybu a soupeření se naplno projevila v jiných sportech. Házenou hrajem čtyři hráči v poli. Hráč s míčem může udělat dva, maximálně tři kroky, pak musí volit nahrávku, přemýšlet, kde má spoluhráče, ostatní musí běhat. Samozřejmě gól platí z jakýkoliv vzdálenosti. Máme to jako náhražku, celý turnaj měl být uspořádaný venku, bohužel kvůli počasí jsme museli to přesunout sem do prostoru jiného stadionu. A tady vidíme teda vymezený hřiště na tu vybíjenou, jeden mančaft celý je uvnitř toho prostoru, venku je druhý mančaft a počítaj si zásahy zase za ten čas, jako se hrajou souběžně házená a fotbal. Fotbal máme tamhle vzadu a hraje se zase 4-4 jako ta házená. Brankáře jsme zvolili posledním hráčem, aby nám tam kluci nestáli, aby běhali všichni. A chytat může rukou teda kterýkoliv z těch hráčů, ale musí být poslední v té brance. Tady máme ročník 2009, to znamená nejstarší ty účastníky tohohle dnešního klání bez hokejek s míčem. Turnaj bohužel nepřálo počasí, venku se ochladilo a pršelo. Pořadatelé si však poradili. Změnili sporty a hrálo se pod střechou na zimním stadionu. Původně jsme zachovali kopanou nebo fotbal. Místo vybíjený měla být přehazovaná na hřišti na beach volejbalovým hřišti. A místo házené tam máme basketbalové hřiště, takže tam jsme chtěli basketbal. Já si myslím, že ty děti by měly jako vypnout přes to léto, trošku z toho ledu jako utíct. Můj názor teda, já si myslím, že stejně asi 90% těch rodičů s tím souhlasit nebude, protože vím, že jedou non-stop, ale mělo by to tak být. Měli by hrát ty míčové hry, tenis, já nevím, plavat, jako prostě věnovat se jiným sportům, že jo. Nejde furt prostě hrát jenom hokej a pak každý uvidí, že pak to tělo je tak zhuntovaný, že to je fakt jenom jednostranný. Ne? Mělo by se dělat tady to. Ročník 2010 máme všestranný kluky a snažíme se to v nich rozvíjet právě tím, že mimo hokeje se snažíme hrát různé hry. Především ty hry teda praktikujeme během tréninku na suchu. Naopak je to pro ně daleko záživnější než takový tréninkový drill, který většinou se v létě v minulosti praktikoval, takže je to příjemný prostředí. Nejsou teda hokejisti, hrajou rádi fotbal, vybíjenou, a některý i rádi běhají. Těšíte se na sezónu, na hokejovou sezónu? Jo! Na co se těšíte nejvíc? Na bruslení! A na zápasy! Sledujete velký hokej? Jo! A kdo se vám líbí z těch velkých chlapů? Pavel Francouz. Pavel Francouz? Kdo? Jakub Voráček. Kapitus a Ovečkin a Oši. Já jsem Sánchoz a Bruja. Ta 88, jak se jmenuje? Burkein. Bunt! A ještě mám rád Chicago Kane. A nic. Pastu. Ten se ti líbí, jo? Jo. Kolik jsi dal gólů? Můj rekord je 36. Za sezónu, jo? Ne, za sezónu ne, za 5 zápasů. Za 5 zápasů? Ty bláho, tak to jsou šasí. A když jsem dal za 2.11, tak jsem dal strakujícím 18 gólů. Takže to byl mini hokej, viď? Za jeden zápas. Co tě baví na hokej nejvíc? Jak si nahrávám a že musíme nahrávat. No, myslím si, že to je super, že něco takového se vůbec jakoby děje, jo? Protože že to není jenom jednostranně hokej a že vlastně ty kluci dělají všechno možné. Že? Já si myslím, že tady je jasná ukázka toho, že ta všestrannost musí být a ty kluky to enormně baví a i rodiče, dívám se na ty odezvy z rodičů, od rodičů a jsou spokojení.